vihdoin viimeinen Miloslav, Miloslav, Miloslav. Musim, braši mili, musim domolit, musim, musim, musim tak už pomolit. Že jsem hnát nemusel na pastvu dnes o posvícení. Podobné by mu to bylo, podobné by mu to bylo, že by mi chtěl děl tam vzít. Vím-li doma brzy, vrátím se sem ještě k vám. Ano, páni muzikanti, domů vy mě vyproďte hezky s veselou, s veselou. Celej ze zlata. Na mou věru to bych nechtěl. Proč bys nechtěl, proč bys nechtěl? Vždyť je světlo, vždyť je světlo. Proč bys nechtěl, proč bys nechtěl? Proč? Ale hubatá až hrůza, tak když začne na mou věru, jako když vytáhne mlynář u rybníka stavidla. To jsou léta, co už čeká, až se někdo hloupej zmejlí. Hrome, to by byla žena. U bych nepřál nikomu. Hrajte, páni muzikanti! Zahrajte tu mou! Zahrajte tu Ztratil jsem tři ovce,
ceste, jedna krásna paní, měla šaty hedvábný, prášila se za ní. Měla šaty hedvábný, prášila se za ní. Na kopečku váš je zámek.
Sprawcy Sezam.
giovinezze. Sciamo tu! Che tu segite da Xama? Sciamo tu! Io bich da Krodo! Io bich Krodo! Sciamo tu! Sciamo tu! Je tak sedět v Šimřice, to by bylo škoda vřec. Což je o to, já bych ráda, ale tady se zprostě mi můry si nemají žádné. S tím on nechci duka. Vytočím tě. Solohoši! No tak se mnou tedy pojďte. Thank you.
Thank you.
Пошат у нас весело, музыка грає без перестані. Шепола мне о халупе, це стиска вам уж не буде. Не буде. Веру, веру, уж моц не сказі. Шевих слови хтіла отсок. Ну так пойте, пойте, красна каченко. Приведу вас, зеші славу. Приведу вас, зеші славу. Аж вас сам. Thank you.
stale i cenna posto stresto vas si signe in rosa filos od bustan pane sette volte o milos jame la posvete di od pošti se už Marbuel navrátil v peklo. Zda se už Marbuel navrátil v peklo. Marbuel nevrátil. Už by tu mohl být, slyšíš-li vrátky, až přijde Marbuel, ať ke mně chváta. Není to možná,
křížek má na krku a ten jí chrání. Já se jí nezbavím. Ničemu darebo, ničemu darebo, já ti dám podvádět, zámek ve slibovat, táhnout mě do pekla. Ničemu darebo, já ti dám podvádět, zámek ve slibovat, táhnout mě do pekla, však já se nebojím ničemu. Co se to děje zde? Koho to neseš? Pane můj, smiluj se, jak se jí zbavit mám, ona k nám nepatří. Jaký sedlák, otevři. Co tu chceš? Čeho si žádáš? Propáču jsem si tu přišel, kterou bez čert odesvaží hospody. Hej, brachu! Tak na zavolání přišel jsi. Tu je Káča a dnes s tebou. Ne, nebudu. Ať mám jí pěšky, ať mě čert odnese smutky. Živky, slyšíš, jdu z krku, živky, brachu, jdu z krku, dokud zvyky nezakročí. A čo potěm? Máma čeká, strop má, že tě nepřivedu. A co mámo vyvíděno? Nepustím se. Ukažte jí nějaké zlato, skočí po něm, uvidíte. Pohleď, to ti dáme všecko. Řekne si, zpátky potom odnese tě, vem si v řetězi, jsou tvoje. Pověz jenom proč si do pekla jí přines. Přišel jsem si jenom stropy zastrašit jí. Ale kde pak, zle se mi to vyplatilo. Proto nezapomněl na svůj úkol, jak je ve světě o kněžně, co vyzvěděl jsi, o správci, zda
час уж пришел к нам ей. Послани сны выполнил сэм. Шуден сэм стыц и слышал на княжну и на справчи. Але княжна та є горші, многим горші, наповнила міру міру. Odnest, odměnil bych.
bych se ti za to. Proč ne, chce jenom ona. O to já se postarám. O pan kateli mi zlato, když je káčan pohlatost. O takové zlato nedbej. Spekelné, když vyjdeš bránit, zlato v listí promění se. Ty mě zbavíš toho draka, tebe odměním já lépe. Jak to? Jak to? Poslyš, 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 poslyš. Vaši kněžnu do pekla mám odnést brzy. Napomenout pak mám správce. Vím, že polepší se potom. Takhle tedy, takhle dělám to. Takhle, takhle. Až nastane nový měsíc, vyhledám si v sánku správce. Budu jej chtít peklo odnést, až jej sanku brát budu. Ne mě přistoupíš a řekneš, odejdi, celé je s tebou. Odejdu a ty pak můžeš na správci žít, pytel zlata. Dobře, dobře. Dej si pozor, pozor. Úplně až potom bude. Kněženu v peklo musím odnést. Tu však mi svobodit nechtěj. Nechtěj, sice nastavit bys musel vlastní. Ještě mít na tom, co ti správce dá. Dost budeš mít, co ti dá. Dost budeš mít, co ti správce dá. Jak káču jenom přelstí. Mám to, mám to. Teď ji rozveselím, pak s ní do tance se pustíš. Dobrá. Od podlahy je do vesmi. Dobrá. Vrátný otevře v tu chvíli. Dobrá. A pak vstaň si vyskočíte z brány. Dobrá. Pak jen dej si dobrý, dej si pozor. Od mě na tě nemine. Dobrá. Nemine. Dobrá. Od mě na tě nemine. Dobrá. Káčo, teď se připrav. Na cestu ať vydáme se. Teď se připrav, teď se připrav, připrav. Ale dřív tě pohostit chci. Ráda, Bočko, ráda. Rado války ukázat ti. Zvědavá jsem, zvědavá. Abys mohla přece říci.
grafino ser, potom France riclespiene. Nechce,
сикачу, а ни окем угрикать.
Jenom vy svobodil správce, a i vás
лампі свободі книжно. Чорт го тут зажене, он їсне. Олексій, жилья го поцту марна. Речі моє віно, мови мене. Подавим же за носи подим.
napřed musí vědět, že to bude opravdy, že to bude opravdy, co jste právě povídala. Tedy něco povím, o to nejvíce nás mozí. Robota je, zlá je to věc, věřte mi je, na to u nás pořád sobě nachýkáme. Zrušte robotu, a věřte, i to nádá krásný skutek. Řeknu proč, ti radost mají, že vás čert už brzo vezme. Kdybyste jim ohlásila robotu, že zrušujete, uslyšíte jejich jásot, ani jediný ne. Odvážil se, třeba život mě to stálo, čertu vytrhnout vás z hlavy.
Ocenite tu se non trofu Vamo stemi Uvratne Чека жена, чека жена в сельском чате. Привезли со мной за все, можете там пронидоить. Жекнете, жекнете, же Ирка чека, же уж чека. Вы бы за себя можете, уравнаме то с десполу, уравнаме то с десполу, троху с полу. Серцем брзи прийде, пані княжну маси одвест. Єдон день, цо ошінюте, з пекла я нас достав хитше. Ти то можеш засе лапнуть, аби заплатил ти за то. Подруге те не ошіді, будеш ли се єн ходржет, подруге те не ошіді. Будеш ли се єнго држет? Таки буду, таки буду, таки буду. Єрко прийде, но зараз жимо скучим засе, докати муси, оне хлопи, муси, хлопи. Замахне життя зі, не пуш, не хці, не пуш, не хці. А ти засе за хвили в листі семи промніні. Я ти повім, я то буде. Тарітець се качо сховей, то чи жіга, ані зерно, черт вляді зем. А ти потом на нього скоч. Хідьмо, хідьмо, хідьмо! Хідім, хідім, не пустім се. Хідьмо вмет, не пустім се. Так уж ти, так уж ти, сховей, позор. Так уж ти, здесь си позор, так уж ти, а дай си позор. Пані княжно, пані, а ці так і седов, жадні з вас се погнув не свій, жадні, жадні, легко, мутно, а це стане, то це стане.
Светла музика цукор нест. Есть дос нам светит буде. Черт, тут буде каждо ухили. Se tani vedle schovám. A my odchází. Zůstaň tady. Nebojte se, jak jen přijde, vyběhnu a zastraším ho. Дякую вам, пані!
bacia, ti to caccia, bez ni sot va bil pasmo, ismo bodi. Cetto, so fekle bilo, so si žadaš za podmjenu, htjelo bih, htjelo bih. Htjelo bih tak novi domek, no što pošli na spadnuti. A pak ještě, a pak ještě, dům si vyber nejkrásnější v celém městě. K tomu dám ti tolik peněz, abys mohla dobře žít. Ale co si ještě přeješ? Ženicho, ženicho, ženicho. Však když mám teďka dům a peníze, to bude všechno se o mě hlásit. Já bych byla nejkrásnější holka v celé vesnici. Já bych byla
Všechno se odehrálo kolem otevřeného bazénu v Košicích. Půvabná filmová úvaha mladého slovenského režiséra Kerekeše, 66 sezon. Za chvíli. Má svědectví o době plné násilí a nenávisti, která změnila Čínu jednou provždy. I dnes kryje velká část společnosti zločiny kulturní revoluce. Je zázrak, že jsme přežili. Francouzský dokument.